Horečky, pohledej mě! Kolko dáte, za tuto. Kolko dáte, ještě si šátko žlátko. Počkaj, tu je vícero. To je kurence. Názor se vám páčila s tou kamerou? Tady to. Penízky má, dolary. Na to. Ještě si nesla dolary. Máš teda ještě pacienta. Ten má horečky jak blázen. Hlavně, že se cpe všude. To je pacient teda. A čo ty na mě? To musíte dát tady. Nahoněné hormonama to je. Ty Jánoš, ty už nežer nebo pukneš. Já můžu. Hej, ty tady s námkou nebo vodou. Já můžu jít. Chci ještě jako. Tady pacient se pustře. Já můžu jít. Pacient je tak uzralý, že se cpe. A ty neví. Aj doktora, nemocenské pojištění se platí, já nevím, co byste ještě chtěli. Jste kostlivec, ale ten zůstane lepší kopě. Ty, ale kde máme toho kostlivce? Já nevím, kde zůstal kostlivec. Já jsem říkala, že už tam radši ten kostlivec. Protože mrtvý. Už čas na pátí, co mi to Je tady je kostlivec. Kde máš kosu? Dobrý den, sektorku! Já, kurvi, to... Neoběraj cigaretku. Mají, šli tam někdo to? Tady je s kosou. Který je ten, co mě chtěl? Já ještě půl chci. Ještě máš takového mladého. Čas, bacha na kosu. Máš mě... Vodníky nebereš. Umřeš. Pěkni se jednou a umřeš. Nejdeš? Ne, takovou vodničku. Ne, zase tak neverte. Jak to? Jo? Sýr. Jo, a mám vrzát, mi to zamrzlo. Tak, ale bez srandy, víte, jak mi to ráno krásně hrálo? Už se ten